Tak jeho lidi, máme zhruba 8 hodin ráno a já jsem se rozhodl, že vám udělám nějaký další vlog, nějaké vyprávění z mého života. Takže já se budu postupně vracet k tomu, jak jsem se dostal do Ameriky, jak jsem vyřešil ty papíry a podobně, ale budu vám taky vyprávět o tom, co se stalo mezi tím, když jsem čekal na zelenou kartu v Chicagu. Takže v Chicagu jsem čekal v jedné rodině, u které jsem tenkrát, možná tak rok předtím, dělal au pair a staral jsem se o její dítě, zhruba 14 let starýho kluka. A během té doby vlastně vyděláváte strašně málo peněz, nebo nevyděláváte žádný peníze. V podstatě mě zaměstnávala jako au pair, že jsem se staral o to dítě a že jsem jí uklízel dům, což dostáváte dost málo peněz. A tentokrát už jsem tam nebyl přes agentur, byl jsem tam sám za sebe, a protože jsem čekal na tu zelenou kartu, takže ty podmínky a všechno bylo úplně jinak a možná i ty chování, ty domácí bylo jinak, ale na druhou stranu ušetřila hromady peněz, protože nemusela platit za agenturu. No, já ale proč jsem tohle video nazval Kalifornia a oheň, je, protože vám řeknu o jedné zkušenosti, kterou jsem v Kalifornii zažil. Takže se hezky usaďte a doufejme, že to nebude moc dlouhý. Takže abych viděl víc peněz během toho dlouhého čekání asi 3 měsíce na zelenou kartu, chtěl jsem se přivydělat víc peněz. Tak co jsem udělal, je, že jsem sednul za internet a hledal jsem prostě nějaký nabídky práce. A možná jsem hledal i dokonce nabídky jiných au pairů, jako na jiný au pairy práce. Tak jako, že bych dělal au paira někde jinde, nejenom pro tuhle ženskou, ve které jsem teď byl. A u které jsem teď byl, abyste to špatně česky nevzali. A našel jsem na internetu jednu ženskou, které bylo zhruba asi 52 let a měla 8 psů. Nic o manželovi neříkala, nic o životě nepopisovala, jenom říkala, že potřebuje někoho, kdo se jí postará o 8 psů. Tak říkám, super, zvířata miluju, mám rád psy, myslím, že to bude v pohodě, to se ukočíruje, bude to super. Takže jsem jí kontaktoval, pár slov jsme prohodili, pochopil jsem, že jim budu muset samozřejmě připravovat žrádlo, chodit je venčit, uklízet po nich a podobně, protože tam vlastně jste pro ty psy. Nevěděl jsem, jak žije, ale věděl jsem, že žije v Kalifornii, v Orange County. V takových těch kopcích, takových těch trošku, nechtěl jsem říct horách, protože tam opravdu hory moc nevidím, spíš to byly takový ty pláně a kopce s lesíkama, takový pro ty bohatší lidi, kde prostě bohatý lidi mají na těch špičkách kopců ty svoje baráky. No, říkal jsem to domácí, nebyla z toho dvakrát nadšená, poslala mě tam, jako neposlala, také nemusel jsem se jí ptát, ale samozřejmě nebyla z toho nadšená, protože jsem jí tam byl pomáhat, že jo. Ale tohle bylo asi možná měsíc a půl už potom, co jsem tam byl a říkám, potřebuji něco zkusit, abych vydělal víc nějak peněz. Ona věděla, že mi víc peněz nedá, takže pochopila, že bych mohl jít někam něco zkusit. Tak jsem vyrazil do té Kalifornie, do San Diego. A v San Diego byl nejdřív velký zmatek v tom, že vlastně na kterém místě se s tou paní mám setkat. Protože to San Diego letiště mělo nějaký 2 strany, kde jste museli přijíždět autobusem, takže buď to vylezete někde, kde jste na jedné straně, anebo přejedete autobusem na nějakou druhou stranu. A ona samozřejmě čekala na té druhé straně. Takže já, když jsem vylez na té jedné straně, tak jsem nějakou dlouhou dobu čekal, kde teda ona je. A telefonem říkala, že jsem tady, a já říkám, já jsem tady taky, ale neviděli jsme na které straně. Tak jsem po nějaký delší době, kdy ona už to tam objížděla několikrát, na tom letišti jsem sebral, myslím, že autobus, který mě převez na tu druhou stranu, a ona mě tam naložila. Samozřejmě přijela, ne, okamžitě když vidíte toho člověka, tak víte, jaká by je. Takže 50-letá baba, která zřejmě má hodně peněz, a vzala sebou ještě, myslím, že bavoráka Z6, do který se nevešel, to byla myslím M6, do který, nebo byl to prostě ten krátký BMW, ale vím, že byla to myslím 6. řada, do který se nevešel můj kufr. Otevřela vzadu kufr a já jsem ten svůj kufr tam nemohl narvat, v tom bavoráku vůbec nebylo místo. Tak jsem to musel vzít a hodit jsem to na sadní sedačky.
A jak jsem to hodil na zadní sedačky, tak to už se tam narvalo jen tak tak. To nebyl nějaký extra velký kufr, to byl takový ten klasický kufr od Vietnamčíků z Prahy a nějaký velký nebyl. No tak když jsme tam narvali, tak jak mě vezla k ním domů, tak v podstatě si toho člověka také vedle sebe prohlížíte a vidíte, jaká bije. Koukáte na její ruce, na její prsty, koukáte na její obličej, na její klobouk a podobně, abyste pochopili vlastně, kam jedete, kde budete žít a vlastně, abyste toho člověka osobně poznali, abyste viděli, že nejdete do pekla. No. Dovezla mě na místo, viděl jsem ty psy, psy byly super. Jedna velká doga, naprosto hodná, skvělá. Potom dva labradoři černý, ty byly super, ale vyžraný jako prase, tlustoši. Pak tam byl třetí labrador, ty myslím, že říkala Pepsi. Ta byla taky vyžraná jako prase, pak tam byl jeden malej mob, myslím, že tam říká mob, takový ten malej, co má zapláclý frňák, tak ten tam byl a myslím, že bylo jich 8, ale nepamatuju si úplně všechny. Ale každopádně ty psy byly super, chovali se dobře a tak dále. Problém, největším problémem bylo, tak ona měla obrovský barák. Ona měla barák za 5 milionů dolarů na těchto kopcích a byl to španělský styl. Nádherný barák, takový ten, co se snad líbí každému, akorát uprostřed fontána, uprostřed toho baráku, který je s vodotryskem. Jo, prostě opravdu zařízený jako skvělý, jako drahý věci vevnitř, drahý obrazy. Měla tam známý malíře, který vlastně třeba ten obraz stal, já nevím, 100 000 dolarů, potom něco dražšího a tak dále. Měla tam prostě ty nejznámější malíře, co můžete najít a znáte. A Picasso tam měla, ty tam měla, myslím, dva Picassa, originály. Toho měla vystavený přímo uprostřed v obýváku. Prostě místo křesla, stůl a tak dále, tam stál obraz. Pokoj na jeden obraz. Jo, vlastně a já ty fotky mám, já jsem ty fotky dělal později kvůli pojišťovně. Takže když je vyhrabu, tak vám je ukážu, jak to tam vypadalo. V podstatě první den mi představila ty zvířata, v pohodě, dobrý, pozdravili jsme se. Zvířata se ničeho nebáli, byli zvyklí na lidi, byli v pohodě, žádná agresivita tam mezi nima nebyla. Žili tam všichni spolu a bylo to dobrý. A pak mi ukázala, co jim dělá za jídlo. Toho jsem se trošku zhrozil, protože vlastně mi ukázala, že jim normálně ve velkým pekáči vaří těstoviny, lidský těstoviny, mé kolínka, špagety a takovýhle sračky a do toho hází mletý maso, který lidí, lidské, jako žádný plechovky, má říkala, neuznávám plechovky, neuznávám psí žrádla, vysloveně děláme a vaříme jim jenom lidské věci, jako lidskou potravu, jo, lidskou potravu a to se musí vařit každý den. Tak jsem pochopil okamžitě, z čeho jsou ty psy tak ohromně tlustý. Oni tedy měli ohromně energie, někteří měli strašně energie, že prostě když jste pak s nima šli na procházku, tak vás do toho kopce vytáhli, že by div neutrhli obojek. Ale tak to byla taková ta výhoda. Ale potom jsem zjistil, že nemám ještě dostatečně dobrý boty na ten terén, který ona měla okolo toho baráku. Takže mi vlastně koupila boty a já si pamatuju, že jak jsme s nima běhali právě po tom venku a to bylo asi každý den dvakrát, tak jakož na těch kopcích měla ostrý kameny a byly to ostrý jakoby procházky nahoru a dolů, byly to hrozně kopcovitý věci a ty náhle strmě šly dolů a strmě nahoru, jo, prostě a byly ještě ty šutry do toho, teď bordel na těch kopcích, tak jako během 2-3 dnů jsem měl úplně sedřený palec z těch bot. A můj nehet úplně snad změnil barvu, protože to byla síla. Její největší problém byla její osobnost. Takže ona byla původem francouzská a zřejmě jako za mlada dělala modelku. A zřejmě úspěšně, protože opravdu bylo vidět, že má peníze. No ale na druhou stranu ona si vzala ještě doktora, který v Kalifornii dělal myslím, že operace mozku. Takže byl vysoce postavený doktor, v Kalifornii měl reputaci a tam byl taky balík peněz.
Takže ona jakoby skoro celý život žila v balíku peněz, na který byla zvyklá. Toho manžela novýho, který ho měla v tom baráku, který vypadal jako totální šupak. Jako opravdu, jako když někdo jezdí s vejtřaskou v monterkách, tak ještě dlouhý vlasy, takový prostě šupák. Neviděli byste na něm, že má vůbec nějakou jakoby inteligenci, nebo vysloveně styl módní, nebo cokoliv takového, vysloveně vypadal jako šupák. Jo? Z něho jste peníze necítili. Bylo vidět, že on je závislý na ní, protože ona má veškeré ty peníze a ona v baráku o všem rozhoduje. Ona byla dost prudké povahy. No a jelikož milovala zvířata víc než lidi, jako asi 300% víc než lidi, tak těm zvířatům dávala modrý z nebe a na lidi v podstatě kašlala. Což chápu, lidi jsou různý, takže jako dobrý. Já taky miluji zvířata. A takže cokoliv se dělalo, muselo to být čistá, no nemůžu říct zdravá strava, to určitě ne, pro zvířata to zdraví není. Ale tohle se musel vařit každý den zpátky. Ty psy byly už tak nacpaný, že já jsem, když jsem je chtěl krmit, tak ona mi říkala, ty je musíš nakrmit, ať se děje, co se děje. Takže když ten pes nechtěl žrát, tak jsem musel vzít do ruky tu misku s těma těstovinama a říct sem, hele Pepsi, pojď sem, a tomu psovi jsem to musel cpát do držky. Normálně jsem psovi musel cpát do držky žrádlo a ten pes jenom ucuká, jako žrát to nechci, pořád uhybal takhle a říkám, Pepsi, žer ty vole, nebo tady budu celý den s tebou. Tak jenom párkrát toho sežrala a pak vypadla. Ale ty psy, neskutečný bordel. Na to, že máte drahý barák na drahém místě, tak ty psy to tam všechno zechcali a zesrali. Ale kompletně každý den, celou noc, celý den, kompletně zesraný, zechcaný. Ráno jste se probudili do totálního chlívku. To se z 5 milionového dolarů baráku stal náhle chlívek za 200 korun. To jste neviděli. A ráno jsem musel brát, každý, to mělo patra, jo, a dole bylo obrovský jezero, nebo takový rybník, nebo co to bylo. A to jsem každý ráno musel brát hadici a od zhora, od nejvrchnějšího patra toho baráku, jsem musel hadicí smejvat veškeré ty chcanky a hovna o patro níž. A pak zase jít o patro níž a zase o patro níž smejvat ty chcanky až dolů. Takže to byly takový dvě patra. To bylo přes ty krásný dlažděný jako balkóny. Kde byly prostě všechno bylo moc hezky udělané a nejenom ty hovna a chcanky po celém baráku, protože ona ty psy nezavírala na noc do výběhu. Ona měla velký výběh, oplocený velký výběh, krásný. Ty psy tam nezavírala, všichni psy po celou noc běhali po baráku, mohli si dělat, co chtějí. Jenom byla ohrádka samozřejmě do těch místností, kde měla drahé věci. To znamená obrazy, sochy a podobně, drahý koberce a podobně, tam to měla zahražený. Ale jinak ty psy běhali všude, chcali všude. Jo? Takže ona potom po mně chodila a kontrolovala, jestli jsem všechno smyl, ty chcanky a hovna a tak dále. Občas přišla a nadávala, že to není pořádně udělaný, takže jsem to musel znova smývat, znova. A to nemuselo být tím, že to nebylo pořádně udělaný, to mohlo být s tím, že pes přišel a znova se tam vychcal. Jestli ne tenhle ten, tak ten druhý. A to bylo pořád dokola. Takže každý ráno ten smrad z baráku snad museli cítit i nahoře na těch kopcích, protože to bylo strašný, každý den to samý. Pak je musíte nacpat tímhletím strašně vysoce kalorickým žrádlem, těstovinama, což je vlastně mouka. A prostě to je něco, co pes by žrát vůbec neměl. Já bych mu radši udělal jenom třeba to hovězí maso samostatně, třeba bych mu do toho mohl dát hrášek nebo tak něco, nějakou kravinu, prostě malou zeleninovou, jo, ale nezdával bych mu rozhodně žádný ty žrádla jako brambory, těstoviny a tak dále, rejži, všechno, co je vlastně vysoce energeticky na to psát, byly tlustý psy, velký tlustý břicha, síla. Takže ty měli strašně moc energie a takže když jsme s nima chodili venku, tak nás vysloveně táhli po těch kopcích a všude, kde mohli, prostě síla, jo. No a potom po delší době už došlo vlastně na jí jakoby psychický výjevy, protože ty psy vysloveně z ní dělali blázna.
To znamená, že ona měla tak moc psů, že to nestačila kočírovat. A jelikož to nestačila kočírovat, tak jí to lezlo na mozek a vlastně vylejvala si to na jiných lidech, což jsem v tom případě byl já. A potom ještě ten Mexičan, který tam s ní bydlel v baráku jako údržbář zahrady a možná baráku. Každopádně, i když měla v baráku zhruba asi 6 ložnic, toho Mexičana, co jí dělal údržbáře, každý den, celý den, a ona ho platila 24 tisíc ročně, tak ho ustlala do garáže pod barákem. Jo? A mluvila na něj španělsky, takže ona s jazykem byla na tom velice dobře, plynule francouzsky, vypadalo, že plynule španělsky a anglicky. To jí musíme uznat, že jako blbá nebyla, ona dělala i nějaký business, import, export, takže úplně blbá nebyla, ale byla to vysloveně velice vůdčí typ, jako a psychicky vysloveně na high level, kdy prostě dokázala teda hubu nezavřela a dokázala být dost drzá bez jakýkoliv ohledu, jestli toho člověka zná nebo ne. Takže já jsem byl velice klidný člověk, já jsem si tam držel hubu, říkám, no tak tady předecháme třeba aspoň jeden měsíc, ať mi dá nějakou výplatu. Měla mě údajně platit 300 týdně a nakonec jsem tam za celou dobu vydržel jenom 2 týdny. A za 2 týdny jsem byl rád, že jsem vypadnul, protože kdybych tam zůstal 2 další týdny, tak je ze mě totální psychouš a teď jsem někde v blázinci v Kalifornii, v nějaký svědací kazajce a ho poštářový místnosti. Protože ono pak dopadly na ní její ty nálady a tohleto psycho, který ona prostě má v sobě. A bylo to vlastně její dítě, její dcera, kterou ona dala na studování na medicínu v Kalifornii, asi zřejmě, aby následovala otce, bývalýho manžela, tak ta byla na ní, s ní na prášky taky. Takže v podstatě já se divím, že ten nový manžel, který vysloveně byl nějaký hadrník, buchý odkaď, tak se divím, že to tam mohl vydržet, ale on mi to sám přiznal potom. No nic, jedeme dál. Mohl jsem jí vysvětlit, co chci, bylo to zbytečný. No nic, pojďme si popovídat o prvním výletu do Los Angeles s ní. Jelikož ona je zvyklá na ten svůj přepich a na to se ukazovat, tak mě vzala přímo do centra Los Angeles, kde jsou nejdražší krámky, nejdražší jako osezení a drinky a tak dále, a strčila ke mně 2 tyhle ty mrňavý psy, takový ty malinký, takový ty, jak se jim říká, nevím, jestli panenský psy, takový ty, že paničky mají ty svoje malý chlupatý pejsky, a dala jim mašličku a dala jim takovou ozdobičku, a to strčila ke mně a sama šla přede mnou jako důležitá v klobouku. Takže já jsem za ní byl vysloveně jako nějaký poskok, který táhne ty 2 pejsky. Jakože když se panička řekla, že musíme jít, tak musíme jít. Takový ten, co vysloveně někomu líbá prdel nebo co. A ona přede mnou šla jako panička důležitá, obrovský klobouk široký. Helejte, plastiku měla na ksichtě 3 prdele, prsa udělaný měla a tak dále. Všechno plastika, co měla udělaný na sobě. Dokonce mě vzala, když jsme jeli ještě na ten Los Angeles, tak mě vzala sebou. To se divím, že mě, protože ona mi to pak vyčítala. Ty tady nejseš na žádný dovolený. Ale vzala mě sebou, což jsem byl překvapený. A první zastávka, která byla strašná, asi 3 hodiny, byla u doktora, který píchal do kůže ty injekce na stahování té kůže, na stahování svalů, ne, aby neměla vrásky. No, dobře, přijeli jsme tam a ona mi po cestě říká, já jdu tohohle doktora žalovat, jdu mu to říct, že ho budu žalovat kvůli tomu, že to, co mi napíchal, já nemůžu spát. On jí totiž napíchal ty injekce také do obočí a také kolem očí a tak dále, protože tam ona se chtěla zbavit těch vrásek. Jenže jak on jí toho napíchal tolik, že nemohla zavřít oči. Takže večer nemohla spát. Teď si představte, že vy nemůžete zavřít oči, protože tu kůži, ten sval, máte tak stažený, že vám prostě nejde zavřít. Takže co musela dělat je, že musela vzít mastičku a mastičkou mazat oční víčka tak, aby se jí uvolnila ta kůže nebo ten cval a mohla dozavřít oko. Takže ona celou noc, i třeba 3 noci a tak dále, nemohla spát, protože nemohla zavřít oči.
Jo, takže ona tam údajně jela zažalovat kusa to, že on odvedl nějakou debilní práci, že to je nějaký nebezpečný a tak dále, nevím, chtěla ho žalovat. No, jak to skončilo? Nakonec jsem tam jako debil s těma dvouma psíkama strávil 3 hodiny v autě. 3 hodiny v autě a čekal jsem na to, než to, já říkám, jak tam může někdo 3 hodiny řešit nějakou žalobu. On řekl, ať ona ho nežaluje, že on jí to opraví. A on jí tam teda na stole šteloval nějaký další 2 hodiny, píchal jí něco někam jinam, aby jí spravil ten ksicht. Jo. Tak ona pak se vrátila za 3 hodiny do auta, já jsem byl už úplně vyřízený, protože to bylo strašný. A ona omlouvala se, že to trvalo dlouho, ale že on jí napíchal nějaký nový věci a říkala, že to bolelo jako prase. No nic, vyrazili jsme do centra Los Angeles, jak říkám, ona přede mnou jako panička a já za ní jako s pejskama jako největší chudáček, ale to nevadí. Pak jsme si někde sedli, ona si dala nějaký pití, myslím, že mě dala jenom nějakou malou limču. A já jsem řekl, nebo já jsem dokonce to odmít, já říkám, ne, nic mi nekupujte. A já říkám, tak jestli se, když za tu dobu, co tady ona pije to kafe, jestli se můžu tady pojít po okolí, když už jsem v tom centru, že budu třeba za 15 minut zpátky. No tak jsem se zvedl, ty psíky ona měla u sebe a šel jsem zas, měl jsem u sebe kameru, tak jsem šel jenom okolem za roh a jak jsem obešel asi 5 minut za roh, tak tam najednou přede mnou hromada fotografů, hromada paparazzi, jako hromada. A říkám, co se tady kurva děje, takže jo, tak nikoho jsem se zeptat nemohl a tak dále, tak jsem jenom šel za ten roh a koukám, co se tam bude dít. A ona tam vyjela od doktora se svojí sestrou Britney Spears, jo. Seděla v autě a vyjeli spolu a to bylo zrovna ta doba, kde se psalo v novinách, že ona někomu, jako jednomu z těch paparazzi přejela nohu. Což byla něco, někde se to psalo, je to možná už 10 let zpátky, ale vím, že tam taková nějaká keci bylo. Nedivím se jí, já bych ty paparazzi přejel všechny, protože kdybyste viděli, jaký to byl hromady chuchvalec lidí, který strkali kamery do oken, do jeho osobního auta všude dokola a ona nemohla ani vyjet, protože ji všichni blokovali, tak to byl totální chaos. Já ty fotky bych měl ještě někde mít. Věřím, že to bude u těch fotek z toho baráku, takže pokud je najdu na CDčku vypálený, tak vám to dám do tohohle videa. Byste mi věřili. Každopádně Britney Spears tam vyjížděla se sestrou od nějakého doktora, nevím kam jezdila na léčení tenkrát a nějak se prostrkala s těma paparazima a odjela pryč. Já jsem se vrátil k této paničce, to už měla hotové to své pitíčko a jeli jsme vlastně za jí dcerou do té nemocnice jí pozdravit. Přijeli jsme tam, zastavili jsme před tou velkou nemocnicí. Měla hezkou dceru, ale byla úplně vyřízená. Říkala, že maká asi 16 každý den jako praktikant a že ta práce je strašná, že ji strašně unavuje a že to je opravdu síla jako studovat na nějakého doktora v Kalifornii v nějaký super drahý škole nebo v drahý nemocnici. Říkala, že to byla plná pakárna. Každopádně, když mě viděla, tak první okamžitá reakce bylo ne jako na mámu obejmout a tak dále, ale přišla ke mně, viděla mě s těma psíkama, obejmula mě, dala mi pusu na tvář a pozdravila mě. Tím mi dala najevo soucit, že musím pracovat pro její matku. Ona matku její znala velice dobře, ona věděla, že je psycho. No a když jsme pak tam odsaď odjeli, tak my jsme vlastně se měli ještě někde zastavit a ona měla domluvený plán, že se u té dcery zastaví doma v té Kalifornii. Nebo v tom Los Angeles. Ale jelikož matka, tahle ta jí na telefonu v autě pořád něco vyčítala. Myslím, že toho přítele, co měla, ona měla přítele takovýho, kdo sedí doma, hraje si na kytaru a doufá, že bude super hvězda, tak takovýho přítele měla. Tak ona jí to tahle ta matka neustále vyčítala, až 15-20 minut do ní jebala na telefonu a až jí ta dcera řekla, helejte, nejezděte, teď jsem z tebe vydeptaná, nemám na vás čas. Takže to se zrušilo. A my jsme vlastně v té obrovské Los Angeles zácpě, protože tam je to strašný, ten traffic, co se tam na silnici děje, pak na večerní čas, je katastrofa. Pokud nemusíte do Los Angeles, tak tam vůbec nechoďte, nežijte tam a nebydlete tam, je to tam zbytečný. A nejenom kvůli tomu smogu každý ráno a kvůli těch zácpách každý ráno, ale kvůli tomu, že tam vlastně vůbec nic není, takže Los Angeles stojí za prd. A jestli si myslíte, že ne, tak mi věřte, že jo. A jestli vám někdo na videu někde ukazuje, že to tam je hrozně krásný,
tak to tam hrozně krásný není. A je to tam extrémně drahý. Oceán je všude dokola okolo Ameriky, nemusíte být v Kalifornii. Tak jsme jeli domů, v zácpě jako prase, 2 hodiny jsme tam v tom čekali, když jsme dorazili domů, tak jsme jenom se rychle postarali o psy a nazdar. Jelikož mě ona v tom baráku zaměstnávala strašně moc a neustále na mě dozírala, jestli něco dělám, tak jsem skoro neměl vůbec čas na jídlo. Jestli jsem měl čas na jídlo, tak mě spíš jako hlídala, asi už jsem dojet, abych mohl jít něco dělat. Jo, ona byla strašný pedant. Bylo to dost na hovno. No ale občas měla slabší chvílku, že ona měla místnost, kde měla udělaný kino. Pardon. A v tom kině mi pustila nějaký film a to bylo poprvé, kdy jsem viděl Pan's Labyrinth. Myslím, že v češtině to nazvali Faunův labirint, taková ta strašidelná pohádka. A bylo to celý ve španělštině. No, každopádně dobře to bylo u ní a tak dále, a když ten film skončil, tak jsem to povypínal a šel spát. Ve 3 hodiny ráno mi ťuká na dveře pokoje, otevírá je, jestli spím, já také otevřu jako oko a co se děje, a ona, že jí dole nejde zapnout to kino, protože jsem ho vypnul. Takže mě ve 3 ráno stáhla dolů do toho kina a říkala, co s tím mám dělat, zapni mi ho, protože já nemůžu spát. Ona nemůže zavřít ty oči, že jo. Tak jsme se v tom, tak já jsem, a teď ona vám nedává vlastně ani šanci to opravit. Teď nějaký nový přístroj, teď 3 hodiny ráno, já ještě slepej a říkám, teď co s tím mám dělat. Chtěl jsem ten ovládač, aby mi dala, ona mi ho skoro vůbec nechtěla dát. Jo, prostě byla to pakárna, ale nakonec jsem něco párkrát pomačkal a něco se zaplo a ona na to koukala. Ale nezaplo se to kino, zapla se pouze televize, takže ona mě pak totálně dojebala za to, že jsem jí to celý rozesral, takže... jelikož si koupila, nevím, kino za nějakých třeba $20,000, tak si musí zavolat někoho, kdo jí to opraví. Kdo jí zapne ty čudlíky, aby to bylo zapnutý místo toho, aby to bylo vypnutý. Ona byla úplně vymaštěna. A vám šanci nedala, abyste to udělali. Vy jste prostě debil a vy nic neumíte. Vy jste tady pro psy. Jo? Vůbec nevěděla vaši historii, vůbec nevěděla, kdo jste. Vůbec nevěděla, co máte za minulosti, za zkušenosti a vůbec, co v sobě máte. Nezájem. Přijeli jste na psy, umíte jenom ze psama a zřejmě jste pěkný povl a já nechci vědět nic víc. Takže to byl její problém. Další věc, já jsem měl vrchní pokoj, ten byl super, měl jsem že vlastní koupelnu a bydlel jsem vlastně hnedka nahoře nad tou fontánkou. Se mnou tam spaly nahoře 2 kočky. A ta kočka mi spala vždycky také nad hlavou. Takže já jsem byl celý šťastný, že můžu jít spát, dát si sprchu, lehnout si, posílal jsem e-maily a šel jsem spát. A každý ráno, když jsem se probouzel, tak nahoře na tom polštáři nade mnou takhle mě omotávala taková hezká černá kočka. Jo, to bylo dobrý, to byl takový ten, taková ta dobrá věc, protože to byl tý pokoj té kočky a ta kočka na něj byla zvyklá a já jsem jí teď zabral postel. No, každopádně ona přišla ke mně, lehla si na mě nebo tak. Ta byla naprosto v pohodě. No a myslím, že každý den v 8 ráno už dole od té fontány nahoru na ten balkon ona na mě řvala: Patriku. Moment. Patriku, stávej. Stávej, já už mě budila, já už jsem zase jenom takhle se převal. Říkám, je, co ta kráva zase chce. Jo, já jsem byl z toho vyřízený. Pak jsem viděl, jak ona řve na toho Mexičana prostě. Nevím, jak on už se přesně jmenoval. Pojďme ho nazvat Antonio. Antonio, a pořád tomu řovala přes ten barák. Antonio. A on ji taky moc dobře znal, on už ji ani nechtěl odpovídat. Ale samozřejmě, když ona zařvala asi 5krát, tak on ji už odpověděl. A ona mu začala říkat posekat trávu, osekat tady ty křoví a tak dále a tak dále. Každopádně rutina se psama byla rutina se psama. Ale bylo to super. Skvělku jsme se i ve výběhu a dokonce ona začala ten barák prodávat. A ona se jen tak na zkoušku na mě zeptala, za kolik si myslíš, že ten barák prodávám. Ona ale byla taková jako, mě to nemusíš říkat, jako mě to nezajímá. A já jsem jí řekl, já bych řekl, že to prodáváš tak za 5 milionů. Jo? A ona pak otevřela ten katalog přede mnou a tam bylo napsaný přesně asi 5,2 milionů. Takže měla stěra. Asi pochopila, že možná něco vím. A potom ona byla tak strašně tvrdohlavá a tak strašně pyšná a egoistická,
že vy jste jí nemohli nic říct, nebo takhle, nemohli jste je o ničem přesvědčit, protože se nedala přesvědčit. Měla ten svůj vlastní názor a ten takový byl a tak to bylo a jinak to není. No a jelikož jsem to nazval ještě a oheň, tady to video, tak co se nestalo? Možná díky tomu je dobře, že se to stalo. I když to bylo trošku na úkor jednoho psa chudáka, ale ten dopad dobře. Takže v podstatě, co se stalo? Najednou v Kalifornii v té době začaly požáry. A jelikož začaly požáry, všichni v Kalifornii nervózní, odkud to jde, kam to zavane, kudy to jde. Takže my jsme čekali asi 2 až 3 dny, kam ten oheň půjde. Samozřejmě oheň šel směrem k nám, do těch hezkých lesů a hájů a kopců. Takže najednou všichni jsme se museli odtamtať spakovat a vypadnout někam do prdele, že jo, aby jsme tam neuhořeli. Takže jak to dopadlo, je, že jsme museli začít balit. A ona měla jedno sportovní auto a jedno veliký auto. Takže nacpali jsme 4 psy tam, spoustu kufrů, samozřejmě jsme museli odníst všechny ty drahé obrazy a sochy a vzala sebou i pistoli. A předtím vlastně, než jsme odjeli, tak říkala, ať všechno vyfotím v baráku, kvůli pojišťovně, kdyby to skořilo. Tak já jsem obíhal celý barák, dělal jsem fotky zleva doprava, aby jsem měl to nejdražší zahrnutý po celém baráku, všude, kde jsem mohl. A pokud je najdu, tak vám je ukážu. A když jsme napakovali auta a odjeli, tak jsme jeli směrem, myslím, že někam na sever. A asi 2 hodiny, kde jsme chtěli přespat nějakým motelu i s těma psama. Samozřejmě s jedním motelákem se nedohodla, protože na něj nadávala, místo toho, aby ho žádala o pokoje. Takže to přeskočila a začala volat do jiného motelu, kde už byl se snažila být hodná a ten pokoj dostala. Já jsem měl v pokoji asi 4 nebo 5 psů, oni měli v pokoji asi 2 nebo 3. Nějak tak. A já jsem samozřejmě zase musel jít ven a venčit ty psy okolo těch motelů a tak dále v tom místě Kalifornii. Vedro jako prase, ale bylo to suchý vedro, takže to bylo dobrý. A byli jsme tam zhruba 2 dny a vždycky jsme vzali ty zvířata a někam jsme jeli do parku, kde jsme je venčili. No, byla černočerná tma a venčili jsme psy v parku a co se stalo, je, že jak byla tma a nic nevidíte v tom parku a jak chodíte s těma asi 8 psama, tak ten pes čichal také podél plotu dole, vy jenom tak vidíte, že ten pes tam něco čichá a jak jde, tak najednou se zasekne a zakvičí. A já říkám, helejte, tomu psovi se něco stalo. Jo. A já jdu k němu a říkám, helejte, vypadá to, že má v sobě drát. Drát z toho plotu drátěnýho. A já říkám tomu manželovi, helejte, on má v sobě drát. A on šel k němu, našáhl ten drát a podél drátu to psa vysunul z toho drátu. Co se stalo je, že jak ten pes čichal dole podél toho plotu, v té tmě, to byla opravdu černočerná tma, tak on si to pích takhle vedle oka. Jako máte oční bulvu, tak jako, že mu to šlo podél toho oka do zádu. Takže mu to nešlo skrz oko, šlo mu to jako obloukem okolo toho oka. Jakoby do zádu za oko. Takže když toho psa vysunul, ten pes byl 100% v pořádku. Oko v pořádku, žádná krev, žádná díra. Prostě jako kdyby to jenom ten drát obešel to oko. Strašně šťastlivý pes. Ale samozřejmě jsem to schytal já jako svině. A ona začala dupat do země, házet rukama, řvát hystericky, že mě tady nechce a ať vypadnu. A ona čekala jen na to svolení, že řeknu dobře, tak já jedu. Protože do té doby, dokud jsem to neřekl, mohla jenom nadávat. Takže já už jsem jí to říkal, protože jsem už byl s ní na nervy, už mě srala. Tak já jsem se otočil a říkám dobře, jak já vypadnu. Jo? A ona mi objednala vlastně další den letenku zpátky do Chicaga. No. Když jsme se vrátili na ten barák zpátky, ten barák přežil oheň k němu nedošel, ale došel k němu ten prach z toho lesa. Takže ten barák byl celý pokrytej černým prachem, jako kdybyste přijeli do černě natřeného baráku. Normálně si představte, že ten španělský typ, který je žluto-červený, bílej a teď ještě krásná příroda zelená, tak najednou tam přijdete a má černý film. Celý pokrytej. A já když jsem přišel k tomu baráku, tak si říkám, ty vole, tady bude práce teď. Kam se na to serou ty hovna a chcanky od psů, protože to bylo spopelněný. Síla jako svině. No a jenže v tu dobu ona už se mě chtěla zbavit, takže už jsem jí pomáhat nemusel s tím úklidem.
a poslala pro mě taxi a dala mi letenku, že poletím zpátky domů, což mě zachránilo především, protože to byla taková zkušenost, že prostě to musíte zažít, jaký lidi různý jsou a jak se chovají a v čem žijou a kdo má peníze a kdo nemá peníze. A její dcera to ví moc dobře, ty psi to vědí moc dobře, ten manžel to ví moc dobře a i ten ex-manžel ví moc dobře, co ona je zač a jakým způsobem se chová k lidem. Každopádně, když začaly ty ohně, tak volala i té kamarádce a říkala, prosím tě, kdo k vám ohně, měli byste z toho baráku vypadnout. A ona říkala, jo, já už mám zbaleno, já už půjdu. A ona ní, hlavně nezapomeň toho psa. Já se zase zajímám hlavně o toho psa. Nezapomeň toho psa vzít. A ona jí vyslovně řekla tu větu, ona jí řekla, no hele, mě nejde ani tak o tebe, jako o toho psa. Jo? Takže, což je v pořádku, jako já mám rád psy, mám rád trochu lidi, ale jde o to, jakým stylem se to podá tomu člověku. A když je to její dobrá kamarádka, tak by měla říct, hele, seberte se oba, mám vás ráda oba, seberte se oba a vypadněte z toho baraku, kde tam ohně, jo. Ale ona byla v sobě až, ona byla ještě tak 10x víc upřímnější a víc než já, prostě, jo. Ona, když to, co měla na jazyku, hned vám řekla, ať je to ostrý nebo ne, ať je to jakkoliv drzý nebo pravdivý, tak ona vám to vpálila do ksichtu, což já se ještě krotím, já jsem ještě hodnej na YouTube. Ale ona teda, ona to sekala vám přímo do ksichtu a byl to, kdo, to byl kdokoliv. Dala vám to najevo. A to bylo zřejmě tím, že ona si myslela, že má nějakou moc, nějaký peníze a že si může dělat, co chce. A zřejmě v tom vyrůstala odmala, takže si myslela, že nějakou tu power tam má a může si to dovolit k lidem. No, bohužel tak to je. A ještě trošku o těch ohní. My jsme viděli ten obrovský kouř, jak chodí ze zadu k nám. My jsme viděli, jak se to přibližuje hezky pomalu, jak to je každou hodinou blíž, černější a černější. Nejlepší nebo nejhorší, nevím, ale jak jsme jeli po té dálnici nahoru na sever, tak všude okolo nás podél dálnice byly ohně. Takže vy, když jste jeli tou dálnicí na sever, tamhle byl oheň hned vedle betonu, hned vedle té silnice. Oheň. Takže vy jste projížděli jakoby takovým divným peklem, kde letěl prach a všude po stranách byly už ohně. Jo, takže to byl docela takový hrůzostrašný zážitek, který prostě mě i odnaučil se do Kalifornie jakýmkoliv způsobem vracet a jakýmkoliv způsobem tam žít, protože když tam přijdou ty ohně, tak je to teda síla a máte to za pár. No a když to ještě doplní takováhle ženská, hysterická a buchví jaká ještě, tak ten život vám to úplně celý zhatí. No, každopádně, to jsem vám chtěl vyprávět, jeden z mých malých příběhů, který jsem zažil, když jsem čekal na zelenou kartu a chtěl jsem si přivydělat nějaký peníze. Každopádně těch $300 mi nedala, protože řekla, že mi koupila letenku zpátky do Chicaga. A když jsem tomu manželovi řekl, jestli mi dá těch $300 za ten týden, co jsem tady, nebo za ty 2 týdny, co jsem tady odmakal, tak mě ještě seřval, že jsem kurva nějaký drzej, co po něm chce. Jo, no, tak jsem sklapnul, sebral si věci a vypadnul jsem. Tak, to je celý můj příběh z Kalifornie. Bylo to super, skvělý zážitek. A lidičky, mějte se krásně a u dalšího vlogu zase příště se uvidíme. Pokud se vám to líbilo, pokud chcete slyšet víc takových příběhů, tak mě odebírejte a lajkujte moje videa. Já vám děkuju a naschledanou.